Minulo, já nevím, ne, s váma jsme dělali co, prase? Tam byla větší, slezina. Největší mivní uzlina, ale asi nejpěknější. Hřbitov červených krvinek. Doktoři tvrdí, že člověk může žít bez sleziny, asi jo, ale energeticky určitě je oslaben velmi. Jo? U ovce má trošku jiný tvár, ano, než u toho prasátka. Tam byla, jestli si vzpomínáme, taková podobná. Takže to je slezina, pak se na ní, pak se podíváte. A tady, jak jste správně uhodli, protože ovečka je přežvíkavec, anebo? Ovečka je samozřejmě malý přežvíkavec, čili bude mít více komorový asi žaludek. A největší část se jmenuje mohutná kvasná komora, se jmenuje, a ten se jmenuje Bachor. A ještě jsem měla jednu možnost. Už já ti strach, že to praskne. Můžeme to uspíchnout? Ale ne, ještě ne. Až to píchnete, vidíte, tak sami ucítíte, co tam bude plyn. No právě. Ale ještě to dopadlo dobře, tím, že jsme to dali do ledničky, tak se to celkem ten kvasný proces zastavil. Včera to teda vypadalo kritičně. A tady máme další část, a to je ten, co jste říkali, ten čepec. Ten je nejblíž k tomu srdíčku, no tady už nevidíte, protože to je zdevastovaný. Protože jsem vám říkal, že čepec zachycuje mimo jiné ty cizí předměty. Že to mě zajímá, co to má teďko. No, srdíčko asi nic. Tady je malá kniha. A tady je vlastní žaludek, takzvaný sled. Ano, tady co držím, celý odsud je to sled, ano. Tady vidíte krásnou mivní uzlinu. O mnoho větší. My máme největší, třeba znáte možná mandle, to je také mivní uzlina. Tak jdeme dál a tam už budou jenom střeva. Stev se nebudeme matlat. Tady vidíte kousek tenkého střeva, tady je to střeva, že? Pokud někdo bude... Poznáme tam ty tračníky. Tak ho propíchnu. No, celý vypitvat. Bylo by to složitý. A co do slova?